Začátek března už tradičně patří oslavám Dne Poděbrad. Letos tomu nebylo jinak a bohatý program proběhl ve dnech 3. a 4. března. Dnem Poděbrad si připomínáme výročí povýšení Poděbrad na město. Letos od toho datumu, tedy 4. března, plynulo přesně 541 let. A při té příležitosti město uděluje svá čestná vyznamenání a k tomu je také doprovodný kulturní program, který organizuje Městské kulturní centrum. Kulturní pořad Gala Poděbrady představil v neděli 3. března to nejlepší z poděbradské kultury. Na úvod se představila hrou na flétnu Kateřina Mičánková ze základní umělecké školy. Oslavy Dne Poděbrad odstartovaly v Kubových sadech odhalením pomníku u příležitosti 150. výročí narození sochaře a poděbradského rodáka Ludvíka Kuby. Autorkou díla je sochařka Zuzana Čížková a keramickými prvky dílo doplnil výtvarník David Exner. V Polabském muzeu pak následovala vernisáž výstavy Ludvíka Kuby, která ukazuje jeho díla, i to, jak tvořil a jaký byl člověk. Zeptali jsme se ředitele Městského kulturního centra Jakuba Charváta, jestli ho něco při letošních oslavách překvapilo. Úplně asi nejvíc překvapen jsem byl, když jsme v neděli odpoledne odhalovali v Kubových sadech památník Ludvíku Kubovi, tak přesto, že bylo poměrně sichravo a nevlídno, tak tam byla skoro stovka lidí, což jsem byl velmi překvapen, že mám takovou záležitost, měl zájem takové množství lidí. Vraťme se ale na večer Gala Poděbrady. Kromě mnoha vystoupení zde byla také pokřtěna nová kniha Borise Cacary Poděbradské stromy. Po oba dny byly udělovány městské ceny a pamětní listy. Ty ceny byly udělovány a hlavně tedy ten pondělní večer na večeru městských cen. To byly záslužné listy, křišťálové štíty a pamětní medaile za různé zásluhy a potom ještě během dne byly udělovány pamětní listy starosty vždy na jednotlivých setkání, ať už to bylo se sportovci, se záchranáři, se studenty či pedagogy, nebo se společensky angažovanými seniory, sociální pracovníky a lékaři. A tomu předcházelo nedělní předávání cen v oblasti kultury. Oceněných bylo mnoho a můžete je všechny vidět v titulku. Vzpomeňme však na jednoho, který se převzetí pamětního listu starosty nedožil. Tím byl Martin Vácha, za kterého ocenění převzal jeho bratr Petr. Výstava prací žáků základní umělecké školy byla na programu v pondělí 4. března. Tento den proběhlo i několik dalších setkání a na slavnostním večeru byly předány městské ceny. Pro naši televizi Martina Romaňáková.